Ekologický podpalovač je belgickým patentem, který pro průmyslovou výrobu upravili ve Švýcarsku, kde se dbá na ekologii a souznění lidí a přírody vůbec. Vzorem pro náš výrobek je podpalovač, který se používal v Československé republice ve 20. letech minulého století. Ekologický podpalovač EPO je vyroben z čistě přírodních látek. Hlavní surovinou je vytříděný odpad z dřevovýroby ve formě čipsů, které jsou máčeny v parafínové lázni. Po vysušení je tato směs vložena do sáčku ze speciálního parafínového papíru. Ekologický podpalovač je vynikajícím pomocníkem při potřebě silného zdroje ohně, jako například při rozdělávání ohně v krbu, při roztopení grilu a podobně. Sáček s podpalovačem se pouze položí do topeniště na podél. Přidáme palivo, suché dřevo. Pro nejlepší zahoření je dobré obskládat sáček tak, aby byl dobrý přístup vzduchu a aby bylo palivo volně nad sáčkem. Tam vzniká největší žár a vždy dojde k zahoření. Pak už stačí pouze zapálit podpalovač tak, aby začal hořet alespoň jeden kousek dřeva, který přenese oheň na zbytek podpalovače. Sáček se plně rozhoří za 3 až 4 minuty. Díky optimálnímu složení dřevní směsi dokáže podpalovač hořet 15 až 18 minut. Při takto dlouhém hoření vyvine médium dostatek energie na zapálení dřeva až o průměru 20 cm. Licenci na výrobu podpalovače v České republice má společnost Social Group SRO, která pro výrobu založila chráněnou dílnu, ve které pracují lidé se změněnou pracovní schopností. Společnost Social Group byla založena proto, abychom rozšířili pracovní příležitosti pro osoby se zdravotním postižením. Když jsme hledali vhodný výrobní program, oslovil nás majitel licence nejprve s tím, abychom podpalovač vyzkoušeli. Výrobek fungoval báječně a tak jsme začali o výrobku zjišťovat další informace. Byli jsme překvapeni, kolik niancí se k používání podpalovače váží. Ze stejného důvodu je dobrý i při grilování, kdy spalováním ekologického podpalovače nevznikají karcinogenní látky. Při jeho používání vás i nás těší to, že myslíte na ekologii a pomáháte spoluobčanům, kteří se kvůli zdravotním problémům nemohou uplatnit jinak. Věříme, že se výrobek osvědčí a stane se pro vás, pro uživatele, nejlepším pomocníkem při rozdělávání ohně.